komedie. Zasraná komedie. Já, který natočil Nevysvětlitelnou úzkost, Moře bez vody, já jsem do prdele král českýho dramatu a teď český remake Šreka? Najde se tam něco pro mě světoběžníčku. Nebo určitě tam něco vyhrál. A princezna Fiona anebo oslík? A co takhle celou říši pohánek? Hele, trpajzlík. A hlavní roli. Co si děláš, prdel? Promiň, ale přijet na casting dohromady, to by bylo trochu moc. Jede auto, tak nejde. Jo, Adéla, pojď Brodské dny polezuje 2013. Jo, asi. Jo, vím, promiň. Pohodě. No a co teď? Ty, tak různý projekty, tak něco, no. A dneska jdu na casting. Jo? Aha. Jdeme spolu. Jo. Takže konkurence? No. No tak Šrek po česku je docela trapas, co? Ty, hele, ale... Bartoloměj Novosad, Nevysvětlitelná úzkost, halo. Já... Ty jsi od něj něco viděla? No úplně všechno stokrát, já jsem nervózní jak prase. Nemusíš být vůbec o nic. Nejde. Ty jo, mám za 40. Jo, dávala jsem si do kapsy. Nazdar! Hop, náš hrdina dorazil. Kávička byla pohodička, je? Koukej se seznám s naší pokladničkou z USA. Dobrý den. To je neuvěřitelný, že někdo zaplatí takovou sračku. Ale dobrý, to přeložím sám. It's pleasure to me to... I'm the queen. Ale dobrý den. On to i napsal. Jasně. Klidně můžeš říct, že blbeček debílek. Jasně. Bacha na idiot. To je vlastně národní. Hele, ty to natočíš. Jasně. Dělá, že přijdou, penízky budou. Jasně. Mám rád český pivo. Jasně. A holky. Jasně. Dobré ráno, dámy. Tak, která dámy a zajistí si místo první dámy? Co? No to teda. Co je tohle to zachování? Já normálně fakt půjdu. To je to stejně, že jste zase kostkoval. Ale to bys byl dobrý Šrek. Já jdu na oslíka. I-a. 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 Ahoj. Čau. Tak prosím tě, máme tam 92 chlapů, 73 ženský. Ale dáme Šreka, tvojemu oslíka, kosura, dračici a berníčka. Kolik máme berníčku? Dva. Můžeme začít. Super. Šel bys se? Nano. Jdeme na to? Tak nám o sobě něco řekněte. Jsem studentem DAMU, nebo teda bývalým studentem. Já jsem tady jakoby s kámoškou dneska. Přišla jsem z Bratislavy, jsem profesionální herečka. Jsem modelka a herečka. Přišel jsem na roli oslíka. Přišla jsem na roli kocoura. Dobrý den. Dobrý den, pane režisére. Já mám číslo 69. A přišla jsem na roli Fiony. A hrozně rád bych hrál Šreka. Princezna. Teď já bych potřebovala tu situaci, perníček se rozpouští, rozstejká se mu ta poleva a tak, tak jestli bys mi zase hrál rychle, jenom tak jako... Dobře. Potřeba, aby si schodil toho kníra. OK, tak to jsem tady, vole, byl 2 hodiny zbytečně. Nic, tak čau. Takže ta Fiona nejdřív hezká, pak je ošklivá a pak se změní v zlobrení a už oká tlustší, oplácená. To tam my bychom chtěli vidět tu proměnu ve vás. Já tak jako tu krásnou vám zahraju, ale tak ten zbytek asi doděláte v postprodukci, ne? Tak se těším, až se ozvete. Naschle. Tak něco vtipnýho teďka, co vám napadne? Něco vtipnýho, tak můžu skákat žádné noze, ale já už to mrkne, jako, jako to si hraje, já to byl super vážně, dobrý. Ne. Hraje. Já myslím, že je dobrý. Vážně. Brz.
nebo něco vtipného dalšího. To máme, tak my vám děkujeme. Já ještě mám jednu takovou věc. Ale my nemáme malou hodičová. Co dělá? Kolko. Dobrý. Co? Já. Jasný, děkuji vám, fakt díky. Já, pardon, já jsem jenom chtěla ještě říct, že jsem strašně ráda, že jsem se tady s váma dneska mohla potkat. Děkuju, naschle. Mně napadlo, jestli bych tu větu nemohla říct jako nahá, že by to pak mělo větší důraz. Teda jestli to nevadí. Tak to zkusme. Na to by přišel jenom Gen. Že postupujeme spolu, ty jsi taky postoupila, to je super. Jo. Ale co to má být? To je boxovací pytel. Ale co to má být tam uvnitř? Chyť ten pytel! To jsou hudebníci. Přišli zahrát, aby se investor nenudil. Proč by se jako nudil? Proč se asi lidi nudějí? Já nevím, proč jsou tady lidi. Proč? Chybí jim hudba. Aha. Jo. Ty jsi to slyšel? Každý slovo! Myslela jsem, že to pochopíš. Ale já to chápu. Kdo by mohl milovat takovou šeredu? Myslela jsem, že to uneseš. Já to chápu, jak jsi říkala, kdo by mohl milovat takovou šeredu. Myslela jsem, že to uneseš. No tak to neunesu. Kdo by mohl milovat takovou šeredu? Myslela jsem, že to uneseš. Ticho! Odejděte. Nehrajte. Už ale nikdy, nikdy, to mohl... nikdy nic ale nehrajte. Naschledanou. To dřevo i to kazilo. Evi, v klidu. Vezmeme to od toho šeredy. Jak bys mohla milovat takovýho... Je to zasraný kurevník! What does kudevnik mean? That means cool dude. Cool devnik. Cool devnik. Ilona je prostě nejlepší. This is Ilona, it's the best one. Oh, I thought Adela really had that person. But the pianist, ale ten pianista, that's our Shrek. To by měl být Shrek. Pianist? Yeah, but comic genius. Jaký pianist? That's our ten hudebník. Jako ten hudebník, co tam hrál na to pijánko. Vždyť to není ani herec. No ale on ho chce. Tak já taky. Tak to dělat nebudu. Tak to dělat nebudeš. Aha. Tak to je skvělej nápad, ten pianista. Jako všechno vůbec tady. Řekněte, já jsem Šrek, jsem zelený zlobr vr. Já jsem Šrek, jsem zelený zlobr vr. That's the guy! Come on, that's the guy! Jo, jim se to fakt líbí. Now we gotta pick a girl. Teďka musíme vybrat tu holku. Jasně. Co tahle? Dobrý, ne? Výborný. Hezký, ne? Takhle, co? Nebo tahle, takhle, co? Co tahle, takhle, že? Nesu tu ty deštníky Boga na ten sponzory. Oh, we need the umbrellas. To je výborný. Dostane to ta, která se s tím deštníkem nejlíp pomazlí, ne? Deštníky Bogy, to se mi líbí. Dobrý, ne? Co je? Mě to strašně mrzí. Jako co? Že jste takový přízemní idiot! Idiot. To se trefila. Ale blbej teda nejsem. Připijím na tu
nejvíc sexy trojhlavou dračici, která kdy hrála v chudým českým remakeu slavného amerického animovaného filmu. Na to by přišel jenom genius. Short and sweet, oh my baby, you know that's the way I like it. Oh, so discreet when you kiss me on my cheek the way I like it. It's alright, baby, it's alright. It's alright, baby, it's alright. It's alright, baby, it's alright. For the first time in my life, baby, it's alright. You're such a treat, oh my baby, you know that's the way I like it. Yours is the beat that makes me put my feet the way I like it. It's alright.